Krásný dobrý den, milí diváci. Já vás moc ráda vítám u dalšího online rozhovoru. A dnešní téma bude, jak najít své vnitřní štěstí. A na tuto otázku nebo na toto téma se nám pokusí odpovědět Emma Kuby, na kterou jsem se moc těšila. Ahoj Emmy, vítej. Ahoj Adriánko, zdravím všechny vaše diváky. Jsem ráda za tuhle příležitost, že jsme se mohli dneska sejít, že jsme si dneska mohli spolu popovídat. A je to krásná příležitost a děkuji za ní. My moc děkujeme, my jsme se vlastně naposledy viděli v lednu, jestli je to tak, a těšila jsem se na tebe moc. Diváci, kteří tě neznají a vidí tě poprvé, tak já tě jenom rychle představím. Ty vedeš rodinné a systematické konstelace a jsi autorka knihy Vnitřní záležitosti. Je nějaký tvůj životní příběh, který by si chtěla v rychlosti, ve stručnosti o sobě vlastně říci a tím se představit? No, já jsem se k té metodě dostala vlastně postupnou cestou a ten motiv byl zdravotní. Já jsem před lety měla zdravotní problém a jedna paní mě řekla, že vlastně někdo se uzdraví a někdo ne a že si myslí, že ten důvod, že je to věc psychiky. A v té době já jsem vůbec netušila, co s tou psychikou mám dělat. Ale proč to říkám je, že mě na tom připadá hodně pozoruhodný, že ta paní se jmenovala Kostlivá a že ta psyché ve staré řečtině představuje duši. To je takový symbolický, jako kdyby mi ta paní Kostlivá řekla, že to uzdravení je věc duše. Já si myslím, že ten osud nebo nějaká ta vyšší hybná síla, která to tady jako řídí, že má obrovský smysl pro humor. Jo. Takže jsem začala jako pátrat, jak to udělali lidi, kteří se uzdravili z nějaký nemoci. Já jsem si myslela, že když přečtu všechny knihy, spolknu všechnu moudrost světa, takže se jako dozajista uzdravím. Jo. Ale nebylo to tak jednoduchý, pořád mi něco chybělo. Já jsem začala s těma uzdravenýma lidma, jako jsou ty slavné příběhy, které jistě znáte, Louise Hay, Brandon Bass, která zkoumala i naše potlačené vzpomínky, Clemens Kuby se svojí metodou mental healing, Dan Millman, a všichni mě mnoho naučili, ale pořád mě připadalo, že je ve mně mnoho strachu, a že to pořád není kompletní. A takže jsem začala třeba číst i ty lékaře, jako je Deepak Chopra, ten má výborné knihy třeba o tom, jak žít, jak máme jíst. A Bruce Lipton a Candice Beeper, ty zase ukazují, jak emoce ovlivňují tělo na buněčné úrovni. Psychologové, třeba Valerij Sinelnikov, ten ukazuje, jak pracovat se strachem, s egem a tak. A to bylo pořád ještě málo. A takže jsem pokračovala dál, potom jsem přešla třeba na, řekněme, metodu třeba toho Berta Hellingera, rodinné systemické konstelace. A vlastně o té metodě byl natočený seriál Já jinak a v tom seriálu je zmínka o knize Marka Volina Nezačalo to vámi. No a vlastně o těch konstelacích se píšou knihy úplně jako po celém světě, takže se to dá jako číst i odlehčenější formou, než třeba píše Bert Hellinger, protože to je poměrně dost náročný. Třeba Franz Rupert zajímavým způsobem vysvětluje přenos rodových traumat. Jo. Erik Berne, ten zase to doplňuje tou transakční analýzou, co vlastně obsahuje moje vědomí, podvědomí, jak se dívat na svůj příběh a tak dále. Takže vlastně toho bylo jako velké množství. Já si prostě myslím, že vlastně se to všechno časem pospojovalo a že vlastně postupem času jsem začala víc nacházet ten mír uvnitř sebe, protože ty životní situace, který vlastně přichází, ten život jde pořád nahoru, dolů, jo, a ten klid
jako nepřijde nikdy. Jo? Ten klid ve vnějším světě, ten je vždycky jenom na chviličku, než se zase něco dalšího přihodí. Jo? A někdo říká, že ten život, to není jako jeden příběh, ale to je šňůra příběhů a kapitol. A to mě docela bavilo, protože jsem si řekla, no jo, tak ono je třeba období, kdy jsme na střední, kdy máme první vztah, kdy máme první rozchod, první manželství, kdy máme dítě, pak je první práce. Jsou různé kapitoly a člověk si říká, no, ráda bych jako měla ve své současnosti něco z té předchozí kapitoly. Ale to nejde, jo? Protože vlastně dostáváme v životě k tomu, co chceme, dostáváme i to, co nevidíme, co nechceme. Vlastně, že ta objednávka chodí celá. Takže když třeba chcete založit rodinu a nějak se vám podaří ji založit, tak objednávka přijde celá. Přijde tam i třeba to, co jsme původně neplánovali, nechtěli a tak. A pořád jako hledáme, co v tom životě, jak udělat, jak teda žít. Tak ty životní situace můžeme buď to přijmout, to, co nemůžu změnit, můžu to alespoň přijmout. Co ti chybělo, jak jsi na začátku zmiňovala? Bylo to to štěstí, o kterým se dneska chceme bavit? No, rozhodně jsem měla na nevědomé úrovni obrovský strach, jak všechno dopadne. Jo, protože to tak prostě je. Vy si žijete svým životem a z plného zdraví spadnete do nějakého problému zdravotního a díváte se okolo, co mám dělat, jako to přežít. A vlastně v tom těle se vytváří neustálý strach. Jo? A ten strach máme prostě ve dne i v noci, i když vlastně spíme. Jo? No a já si myslím, že je mnohem jako lepší se dostat už do té fáze, že ten život beru se vším. Jo? A že vlastně odevzdávám i ten strach, a že se vzdávám toho, abych někde na něčem lpěla. Jsou vlastně životní příběhy druhých lidí, na kterých to můžeme vidět možná nejlépe. Teďka třeba, když bych řekla nějaký krátký a úplně jednoduchý, zjednodušený příběh, jo, tak třeba přijde žena na konstelace se svým životním příběhem a ten třeba zní, celý život jsem se věnovala dětem, všechno jsem dělala pro rodinu, teďka mi děti odrostly a já bych chtěla konečně začít žít, já vůbec nevím, co se svým životem, já bych chtěla seberealizaci, chtěla bych mít dobrou, pěknou práci, která by mě bavila, ale já jsem za celý svůj život u rodiny ztratila svoji kvalifikaci a teď nevím, co dál. Tak to je třeba jedna verze, jo. A hned potom se přihlásí druhá paní a ta říká tu verzi z druhé strany, jo. Tak já jsem celý život měla pěknou práci, mám to skvělý kariéru, mám seberealizaci, jsem pracovně šťastná. Ale já nemám rodinu, já nemám ty děti, já najednou už je mi, já nevím, 45, jsem zjistila, že vlastně jsem sama, jo? A že vlastně mě nenaplňuje ten život, který prostě je pouze pracovní. Jo? A tohle jsem chtěla říct, že to je to, že ten život nám něco dává a současně nám i něco chybí. No a že to, co pomáhá, je vlastně dostávat se do toho nadhledu nad tím. Mm-hmm. Že začít rozumět tomu svýmu životu jinak. No ale já jsem si tedy ještě všimla, že je tady takový trend, jo, v té době jako buď pozitivní, medituj, vizualizuj si své štěstí a cvič svoje myšlenky a tak. A já si myslím, že to je velice jako povrchní pohled na tu věc, že je potřeba se dostat k sobě, do hlouby sebe a že pozitivní myšlenky jsou velice třeba dobrý. Já bych řekla spíš takhle, pozitivní myšlenky, že jsou v podstatě k ničemu. Že mnohem
něco lepšího než pozitivní myšlenky jsou realistické myšlenky. A nebo žádný myšlenky, jo. Přitakat té životní situaci, že je taková, jaká je. Jo? Takže to, že beru věci realisticky, je lepší, než když je jako beru pozitivně. Ale něco jiného je, že obsahuju dobré myšlenky. Že nekoukám se na lidi s tím, že bych je odmítala, kritizovala, že vlastně, když rozlepím obálku, že si říkám, ano, tohle může dobře dopadnout. A že vlastně ta čistota v tom mém smýšlení je prostě od rána do večera. A můžeme si to trénovat prostě v maličkostech. Můžeme si to trénovat i na poště, když jako jdeme si vyzvednout zásilku, že k lidem přistupuju s tím otevřeným srdcem. Jo. A tohle je jako velice posilující, ale já bych ještě k tomu pozitivnímu chtěla říct jako něco, co mi připadá hrozně důležitý. Já jsem třeba studovala vlastně od psychologů knihy o úzkostech a depresích, protože já jsem si všimla, že vlastně hodně lidí, kteří přichází na konstelace, tak v pozadí toho svého příběhu, problému, který řeknou jako zakázku, je nějaký hlubší pocit, se kterým ten člověk celý život jako žije. Jo. A, takže tady v takovém případě se vlastně děje to, že ten člověk má psychiku oslabenou už jako od dětství, ale neví to. My, když bychom si uvědomili, s jakým pocitem jsme vlastně už žili v dětství, že vlastně třeba už v dětství někdo má takový melancholický nálady, jo. A to postupně se rozvíjí v dospívání. Jsou ty nálady potom mnohem intenzivnější, náročnější. A ani si toho nevšimnete. Začnete kouřit nebo třeba si dávat skleničku před spaním, abyste utlumili emoce. Postupně se z toho rozvine porucha spánku nebo se rozvine porucha výživy. Jo. Pak, já nevím, za dalších 10 let zjistíte, že se léčíte, já nevím, s nějakým zánětlivým autoimunitním onemocněním, se štítnou žlázou, která se k těm emocím často jako přidává. Jo. A až se z toho rozvine deprese, onkologická nemoc nebo tak něco. Jo. Takže chci říct, že člověk by měl se dívat vždycky naprosto individuálním zrakem na ten svůj život a na svoje problémy. Jo. A jestliže tady mám Marušku od vedle, která vyřešila něco s nějakou prostě snadnou cestou, tak já musím přijmout odpovědnost za svůj život, jo, a musím začít o tom smýšlet jinak. A to, co může dělat jiný člověk, já nemůžu si dovolit, jo. A jestliže třeba se léčím s tím a o ním, jo, tak já už musím vlastně přijmout tu odpovědnost za to, jak žiju. A nemůžu si dovolit to, co dělá jiný člověk. Jo. Jestliže Pepík může chodit každý večer do hospody, tak já s tímto onemocněním prostě nemůžu si tohle dovolit. A Pepík je zdravý a já ne. Jo. A vlastně to, co v těžkým... Takže takhle. Jestliže nás provází v tom životě výkyvy nálad, melancholický sklony už vlastně od dětství, jestliže jsme prošli poruchami spánku, poruchami výživy, je potřeba vědět, kde já skutečně v tom svém životě potřebuju zasáhnout a potřebuju tu péči skutečně profesionála, psychoterapeuta. Jo. Ale o tom, to jsem chtěla jenom říct v tom úvodu, taky ty výkyvy nálad můžou být způsobený i těmi zdravotními problémy, že v těle něco chybí, že hormonální systém nějak pracuje, nějak nepracuje a tak. Takže je potřeba počítat i s tím, jakmile mám tu psychiku oslabenou, tak už se sebou musím pracovat úplně jiným způsobem než druhý člověk, protože v těžkém období ty těžké emoce mají schopnost odeznít. V těžkém období jsou emoce těžké a to je fakt. S těžkými emocemi se můžete probouzet, těžké emoce můžete cítit v noci, ve snech zpracováváte svoje strachy a věci. Jo. Dejme tomu, že mám oslabenou psychiku, tady jsi říkala, jak to poznám, a je nějaká technika, jak se sebou mám pracovat? Ano.
A jak já vlastně konkrétně, jako to si říkala, že třeba mám těžší spánek, nebo mě trápí různé deprese, úzkosti, co mám dělat? Mám si naložit jako ostatní, nebo mám na sebe jít trošku jako jemněji? Co mi pomůže? Lidi, kteří skutečně trápí deprese a úzkosti, musí vyhledat profesionála. A tak to je. Ale pořád je tady celá řada postupů, které jsou naprosto podstatný a důležitý. První věc, která pomůže vždycky, když se nacházíme v těžkém období, je plán. Jo? Vytvářet to znamená, že já vlastně vytvářím v sobě strategii k nějakému spokojenějšímu životu. Jsou věci, které změnit nemůžu. Řekněme, nacházím se v těžkém období. A to třeba máte ženy, které třeba se rozejdou s životním partnerem třeba po 20 letech. Jo. Nebo matka, která se rozvádí s manželem a zůstává s dětmi a bez peněz. Jo. Nebo jsou tady věci, že vám odejde blízký člověk, že ztratíte střechu nad hlavou. A jsou skutečně jako těžké chvíle v životě. A v tom těžkém emoce zůstávají těžké, ale pokud ta psychika není jako oslabená už od dětství, tak mají schopnost odeznít a vy zase můžete postupně znovu nastartovat svůj život. A lidi s oslabenou psychikou, vlastně když tomu podlehnou, tak přestávají vidět světlo, jak se říká, na konci tunelu, čili upadnou do bezmoci, bez naděje a nevidí východisko. A to, že my dokážeme si vytvářet nějaký plán, představu o lepší budoucnosti a strategii, cestu k tomu, tak je vlastně to, co pomáhá vždy. A můžeme brát tuto životní fázi jako přechodnou. Ono totiž v podstatě jako celý ten fyzický život, jo, je přechodná fáze. Jo. Ale mít plán, že řekněme, aspoň začnu něco dělat, s někým se stýkat. Je potřeba budovat ty sociální vazby, vztahy s lidma. A lidi, kteří jsou v těžkým, třeba chtějí zůstat doma a nechtějí mezi lidi. A může to být strašně těžký, musí se překonávat. Už vlastně ztrácí schopnost i komunikovat s druhýma lidma. Ale dá se to prostě naučit a brát to jako medicínu. Jdu mezi lidi, jdu někomu zavolat, vytvářím vztahy s lidmi tak, jak to jde při každé příležitosti, protože to je ta správná medicína. Vím, že je to těžký, ale vím, že to jednou překonám, že se to naučím a že se zase jednou nahodím zpátky. Takže ty vztahy, to je jedna věc. Jak jsem říkala předtím, mít plán, to je vlastně akce číslo jedna. Jo? A další, ještě jsem si třeba všimla, že vlastně je nesmírně důležitý mít řád. Že i v těžkém období ráno vstanu v 6 hodin, v 7 hodin třeba. Jo. Moje babička, která vlastně dožila 96 let, prožila úmrtí syna, úmrtí manžela, prožila světovou válku a tak, tak vlastně jsem viděla, že dokáže zvládat ten život mnohem jako snadněji, než vlastně my, když vlastně jsme se, já si myslím, že je to vliv doby, že jsme se naučili jako trpět, když mi život něco nedává. Jo, když mám nedostatek, šetřím každou korunu, mám problém, abych vlastně vyšla třeba z penězi a nakoupila jídlo pro děti. A trpím jako blázen, jo. Ale myslím si, že v době dřív, když ty lidi vlastně přistupovali k životu jinak, tak to víc jako dokázali s tím, jako dokázali tím projít, dokázali ten, tím životem projít a že vlastně v téhle době jako v těch věcech jako mnohem víc trpíme. No. Já bych chtěla i pozdravit, tam ti nechrápe manžel, když si to diváci slyší, ale chrápe ti tam pejsek. Ano, ano. Takže, vážení přátelé, já se vám omlouvám za to chrápání. To je můj přítel. To je můj přítel. A snad to omluvíte. Já ho nechci vlastně vyhodit, protože je nám takhle spolu dobře.
Určitě, já jsem jenom chtěla představit hlavní hvězdu dnešního rozhovoru. Ne, to si dělám srandu. A to všechno, co ty zvířata dělají, tak já si říkám, že je příroda. Jo? A že pes, který ruší, to je příroda. Je to tedy tím, když mám třeba situaci, že dvě ženy nebo dva lidi zažijou stejnou situaci. Třeba dejme tomu, jsou povodně a vyplaví mi to byt. Jedna paní se z toho zhroutí a druhá paní začne řešit krizový, má plán, postupuje po bodu, drží rozum. Je to jenom oslabenou psychikou? A nebo je to i třeba, jestli v nás převažuje trošku jako, jak jsme vyčištěnější, nebo jestli to vidíme přes hodně filtrů, nebo jestli to máme průchodnější, to napojení nahoru. Já totiž, ty to říkáš moc hezky, ale já bych si to potřebovala ještě trošku jako ošahat. V realitě. Já si myslím, že teda je zřejmý, že v jedné situaci se dva lidi zachovají různě a že ji zvládají různě a že se v tom budou cítit různě. A vlastně jako konstelářka, která vede rodinné systemické konstelace, tak se na každou situaci dívám tím naprosto individuálním zrakem. Já si teda vždycky představím, jaký jsou zde třeba možnosti, jo. Ale hned tu myšlenku zaplaším, protože je potřeba se otevřít každému člověku naprosto jako individuálně. Jo. Co je jádro toho, jak přistupujeme k řešení té situace? Co nás ovlivňuje v tom nastavení? Já si myslím, že právě hrozně moc věcí. Jo. Ovlivňuje nás jako jistě osobní zkušenost, nespracovaná minulost, ovlivňuje nás rod, ovlivňuje nás prostředí, ovlivňuje nás doba. V neposlední řadě bych řekla, že vlastně začínáme podle mě se vzdalovat od toho přirozeného způsobu života v mnoha ohledech. A jedním z těch ohledů bych řekla, že je třeba i ta strava, že vlastně v tom těžkém období je potřeba dát tělu to, co potřebuje. Mluvila jsem o tom dodržovat řád, biorytmus. Je důležitý i v jakou dobu vstávám, v jakou dobu jím, v jakou dobu jdu spát. A co se týče stravy, tak je tady celá řada studií, co máme jíst a co nemáme jíst. Ale já bych se chtěla přiklonit k tomu, abychom se na to dívali skutečně jenom tím svým zdravým selským rozumem. Jo? Že vlastně člověku prospívá to, co vyrostlo v přírodě, že člověku prospívá to, když jí to, co vyrostlo. Jo? Rýže, luštěniny, brambory, ovoce, zelenina a vlastně jednoduché věci. A jíst jednoduše, stačí jíst, takže uvaříme jídlo jenom ze tří surovin. Statistika, nejenom výzkum, ale statistika nám ukazuje, v jakých zemích se vyskytují jaký nemoce. Když bychom se podívali, jak jedí Evropani, jak jedí na Srí Lance, jak jedí v Americe a jak jedí v Japonsku a jaký se kde vyskytují nemoci. Čili je tady obecné doporučení, je jiná strava pro zdravého člověka a je jiná strava pro člověka, který má autoimunitní onemocnění, zánětlivá onemocnění, který se léčí nebo který překonal třeba onkologickou jako nemoc nějakou. Tak vlastně živočišná strava, pokud je obsah živočišných bílkovin nad 20%, zvyšuje riziko nádorových onemocnění. A u stravy je důležitý to, že jestliže strava dokáže nějakou nemoc zastavit, je strava, která ji dokáže i vyléčit. Takže jsem se tady jenom chtěla zastavit jenom v pár větách, abych se přiklonila k tomu, že bychom mohli začít jíst víc přirozeně a nejíst vlastně kupované věci, které vždycky obsahují nějaký konzervanty a tak. Takže je tady celá řada doporučení, které se týkají nejenom zdraví, ale i těch těžkých období. A kdybych je měla jako zrekapitulovat, abychom si v tom udělali pořádek, tak vlastně říkala jsem o tom,
že v první řadě vytvářet v sobě ty dobré myšlenky a naděje plné myšlenky, že vlastně dívat se na ten svůj životní příběh s nadhledem, protože každý něco má, každý mu něco chybí a dávat si pozor, abych to nebrala, jakože je mi ubližováno. Jo, že v tom životě tím, co mi ten život odpírá, je mi ubližováno a v tomhle pojedu a z tohohle si utvořím zvyk. Jo. Je totiž možné se naučit prožívat ten svůj život, jakože je plný dramat. Jo. A to vlastně na to upozorňoval Jung. A další teda, co je potřeba v těžkém období, je vytvořit si plán. Vytvořit si plán, že něco dobrého přivedu do svého života. Další je řád a biorytmus. Dodržovat denní řád. A další bylo starat se o své tělo, protože tělo je základ a je potřeba dát tělu to, co tělo potřebuje. A o další z těch bodů, o kterých jsem mluvila konkrétních, byly teda ty vztahy, sociální vazby. Je tady jedna myšlenka, kterou už jsem naznačila, a to byla ta věc doby, že jsem si všimla, že v dřívější době lidé nějak jinak smýšleli o tom životu a vlastně nějak jinak ty věci brali. A myslím si, že to jejich nastavení bylo mnohem víc že bylo přirozenější, a protože to tak je. A dneska, dřív třeba byl ten sedlácký přístup k životu, jo? Že třeba byli muži, kteří zaštítili tu rodinu. A ne, že by třeba všichni byli bohatí. To není věc jako majetku, věc jako peněz. Jo? Ale je to věc toho přístupu, toho sedláckého přístupu. Ano, toto je moje rodina, toto je moje žena a to je moje odpovědnost. Zatímco se mi zdá, že dneska už je jako emancipace, ženy jsou naroveň mužům, to jo, ale v jakém ohledu, jo? Že si říkáme, no tak v domácnosti rozhodně pojedeme na půl, jo? Muž zaplatí půl, žena zaplatí půl, ale já nemluvím o tom, že žena se nemá podílet. Já mluvím tady o tom, jakým způsobem uvažujeme o rodině, jo? Jakým způsobem třeba uvažujeme o práci. A vlastně, když bychom to brali tak, že kdybychom brali lidstvo jako smečku, která v tom životě dělá věci, které jsou prospěšné životu, které jsou prospěšné k žití, k přežití, tak bychom uvažovali o věcech jinak. A nebylo by důležité, kdo má jaký titul společenské postavení, ale bylo by důležité to, kdo jakým způsobem je prospěšný druhým lidem. Když se dneska podíváte na nabídku práce, je tam hafo koordinátorů, asistentů něčeho, nebo marketáků. Marketák je člověk, který dokáže prodat to, co leží ve skladu. Nikdo to nechce a nikdo to nepotřebuje. Takovým způsobem třeba můžeme se dívat i na to, jak moje práce slouží druhým lidem. Jo. Ale je to v tom nastavení. Já neříkám nikomu, že jeho práce nemá smysl a že má třeba odejít. Rozumíte? Já mluvím o tom, abychom si postupně začali všímat, co všechno je v našem životě přirozené a co všechno se v našem životě od toho přirozeného jako vzdaluje. Takže když já jsem třeba slyšela příběh o tom, jak kdo byl učitel dřív. Jo. Můj dědeček byl ředitelem, učitelem nějaký jednotřídky někde na Hukvaldech, kde děti šly ráno přes celý kopec, aby se dostali do školy. A když už do té školy přišli, tak měli promočené bundičky a botičky. A prababička jim to celé dopoledne sušila na kamnech, aby až všichni se poučí a budou chtít jít domů, aby měli v čím suchém odejít. Tak tohle je pro mě učitel. A dneska je tady pořád plno učitelů osobností. Ale mně se zdá, že vlastně už to není ten standard. Jo? A tohle je způsob, jak uvažovat o práci, že vlastně dřív, když přišel k nám Cyril s Metodějem, tak vzali sebou bandu řemeslníků a od té doby v naší zemi nastalo rozvoj řemesel. Jo? Takže je doba, kdy se začalo rozvíjet řemeslo a zemědělství
věci, které sloužily lidem. No a takhle já uvažuji o práci, že ta práce by měla mít hodnotu v tom, že slouží lidem a potom ještě jsou teda lidi, kteří vlastně jim přestává dávat všechno, co dělají smysl a přestávají vidět ve svém životě smysl. Protože i ten život je vlastně služba životu v tom, že sloužím dětem, sloužím rodičům a sloužím to, co je druhým lidem jako potřebný, jo. Nebo vlastně aspoň nějakým určitým způsobem žiju. A vím, co dělám, proč to dělám a mám to prostě takhle nějak jako nastavený. No a takže to vidím jako podstatnou věc. A lidi, se kterýma se stýkám, lidi, kteří přichází se svým příběhem na konstelace, tak můžu vám říct, že drtivá většina lidí si myslí, že si nesou zátěž z dětství. Že si nesou zátěž z dětství proto, jak se chovala máma, že neměla čas, že nebyla dost láskyplná, že nebyla dost pečující, jo. A že otec byl takový a makový. A to je ten důvod, proč se mi v životě nedaří ve vztazích. To je ten důvod, proč se bojím mužů. Jo. A děti, my jako děti si děláme představy o tom, jaký mají být rodiče. A zase ty rodiče si dělají představy o tom, jaký mají být jejich děti. Jenomže popravdě mnohem větší zátěž způsobuje tenhle vnitřní obraz, že máma měla něco dělat jinak, táta měl být jiný, nebo neměl odejít. Jo? Protože děti vnímají, nasávají všechno z té rodiny a děti, my jako děti s tím jdeme do života a my si vytváříme v sobě ten obraz dobra a zla. A jestliže já si vytvořím v sobě třeba, že máma měla vztek na tátu, že odešel, jo, tak mi vlastně v tom životě bude mnohem víc, jako bude mi hůř a bude ten život pro mě těžší. Když tedy těm rodičům otevřu srdce, pochopím, že oni žili tak, jak uměli, že dělali věci, jak uměli, tak se zbavím obrovský zátěže. Protože do toho života jako jdeme s nějakou nespracovanou minulostí. A ten život obsahuje dokola opakující se motivy. Třeba žena žije celý život s úzkostí, která se začala rozvíjet postupem života, ale ten původ mohl být v dětství. A může to být i tak, že se třeba bála, že jeden z rodičů onemocní nebo odejde a tam se začala tvořit úzkost. Děti dokonce cítí i potlačené emoce, třeba potlačený vztek matky na otce. A nebo třeba v dětství máma, která se musela vzdálit dítěti, tím způsobila jako traumatický pocit z toho, že ta matka najednou zmizela a ta žena má v životě třeba problém s tím, že se nedokáže vázat, že se nedokáže k někomu připoutat. Jo. A to znamená, že vlastně vždycky se dívat na ten svůj příběh, jo, a vidět ty souvislosti, co se nám v životě stalo a ten příběh můžu pochopit tak, že kde je můj strach, kde je můj hněv, kde je moje úzkost, tak tam je ten můj úkol. Jo? Protože jsem citlivá na určitou situaci a tam je ten můj úkol. Dívat se teda dovnitř, než začnu ukazovat ven. Jo? Já můžu třeba říct, a můj manžel ten, to je záletník. Já můžu říct, můj manžel ten mi nedává peníze. Můj manžel, a nejlepší ze všeho je, můj manžel ten mě ponížil. Jo. A tohle já mu už nikdy neodpustím. Takže si uvědomíte, že první manželství skončilo, protože jste cítili úzkost, bezmoc. Najdete si jinýho, úplně jinýho. A za 15 let ten vztah skončí. S jakým pocitem? Opět je tam třeba úzkost, bezmoc a tak.
To znamená, že vlastně bychom mohli vnímat v tom svém životě, co teda skutečně se v něm děje. Freud a Jung se zabývali hlubinou psychologií. Freud teda říkal, že vlastně když se vrátíme do té minulosti a zpracujeme si to, že tím si to vnitřně dokončíme a vyřešíme. Ale je tady ještě druhý názor, že vlastně zpracovat si něco ve svém podvědomí, nevědomí, je vlastně velice obtížný proces a že je potřeba se k tomu vracet opakovaně tak dlouho, až se věci uvnitř propojí. No a Jung i Freud se zabývali tím naším nevědomím. Jung přišel na to, že naše nevědomí obsahuje naše osobní zážitky, ale dokonce i potlačené vzpomínky, i to, na co jsme zapomněli, to, co jsme chtěli ze života vytěsnit, anebo to, co jsme prožili v tak raném dětství, že vlastně ten pocit tam zůstal, my vlastně s ním žijeme, i když jsme tu událost už zapomněli. No a tohle nazýval jako osobní nevědomí. Jung proti tomu staví i kolektivní nevědomí a to obsahuje všechno zděděné a dokonce i archetypy. A to k našemu životu patří taky. Já bych třeba dala příklad o nějakým tom archetypu, takový nějaký, který vám může připadat jako povědomí, že muž, který žije od ničeho k ničemu, vlastně nepřevzal ve svém životě odpovědnost za sebe, za svůj život, za svět, tak vlastně se tak jakoby od ničeho k ničemu poflakuje, nic moc mu nedává smysl, nevychází. No a v tom může žít a pokračovat tak dlouho, než přijde skutečná výzva a on bude muset jít, stát z té pece, rozsekat draka, zachránit tu princeznu, tu svoji duši. Jo. A když bychom chtěli, protože archetyp je teda psychická zkušenost lidstva, a když bychom chtěli pochopit nějaký ten svůj archetyp, tak bychom to mohli udělat tak, že bychom mohli svůj životní příběh si sepsat třeba, nebo si ho sami sobě převyprávět, takže vlastně do toho příběhu uděláme ho pohádkově, že tam dáme skřípky, víly, že tam dáme cestu za pokladem, jo, i toho draka, strach, no, a tak. No a takhle bychom mohli jako si rozpoznávat vlastně, v čem můj život uvízl, proč se nemůžu vymanit z nějakého opakujícího se motivu a tak. No a potom jsou tady teda ty zděděné věci. Podívejte, vlastně si nedokážeme ani představit, co všechno můžeme dědit. Jo. My víme, že dědíme třeba nemoci, jo, že jsou rodové nemoci. Když se zeptáte sebe, svých sestřenic, tátových sestřenic, máminých sestřenic, jaký mají nemoci, jo, tak tam najdete něco společného. Takže něco neseme z toho rodu, jo, jako nějaké uložené traumata, strachy, emoce, úzkosti. Jo. Něco v tom v našem nevědomí je po předcích a proto se u nás můžou vyskytovat stejné nemoci. My dědíme nejenom vzhled, my dědíme i chuťové preference. Třeba, já nevím, moje dcera třeba nejí hruškový bonbon, protože a neví to, že její otec nejí hrušky. A tak, takže ani se neumím představit dosah toho, co vlastně jsme schopni dědit po předcích. Třeba na konstelace přijde pán, který se snaží podnikat. Zkoušel jsem podnikat v tomhle a v něčem jiném. No a vždycky mi to přineslo jenom pár zákazníků a tak. A můžeme se ptát, no a jak to bylo ve tvé rodině, jak to měli třeba předkové. No všichni tak žili, já nevím, na farmě, pracovali rukama. A že vlastně ta příslušnost k té nějaké rodové tradici
nám někdy v životě třeba nedovolí, aby jsme jako vybočili. Jo. Jsou třeba rody, kde je zvykem pracovat rukama, pak jsou třeba rody, kde je to půl na půl, nebo kde jsou vysloveně jenom, že vlastně jsou tam umělci, že je tam spisovatelé, že jsou tam lidi, kteří jsou jenom tvořiví. A budou chtít pracovat třeba rukama a ono to nějak třeba nepůjde. Že vlastně ten život vás od někud vyhodí. Takže i ta rodová příslušnost hraje v našem životě, v tom našem životním příběhu obrovskou roli. Protože celý ten náš život, tak jak běží, má nějaký smysl. Že vlastně přichází všechno, co k nám patří, protože ten svůj život, životní příběh vytváříme na nevědomé úrovni. No a přijde k nám to nejhezčí i to nejtěžší. Protože jsme v úrovni duše dali souhlas s nějakým osudem a ten osud nás vede k sobě, domů, dovnitř, k tomu hledání té své vlastní vnitřní pravdy. No a jak jsem říkala, že k nám patří to, co chceme i nechceme stejně, protože ten osud je tvořený naším vědomým, nevědomým záměrem na hlubší úrovni, takže k nám patří i to, co odmítáme, odporujeme, tak i to přitahujeme. Když budete mít třeba v rodině někoho a vadí vám jeho povahová vlastnost, když vám bude třeba 50, 60, najednou zjistíte, že to obsahujete. A to ještě budete mít štěstí, když na to přijdete. Třeba nesnášíte netrpělivost. Že ten člověk je úplně děsný, ten je tak netrpělivý. A vlastně si nevšímáte, že to obsahujete taky. Že jednou si možná všimnete, že vlastně, dyť já jsem vlastně taky strašně netrpělivá. Ježišmarja, dyť já vlastně vypadám stejně jako ten člověk, dyť já jsem úplně stejná, já mám vlastně i stejné nemoci a tak. No, člověk si myslí, že třeba někdo je lepší, že je chytřejší, že má talent. Jenomže ten talent, to je naše předurčení. Jo? Jestliže vlastně máte neuplatňujete v tom životě talent, tak s tím talentem sloužíte. A my si třeba myslíme, že abych měla vztah, musím být hezčí a štíhlejší. Abych měla lepší práci, musím být chytřejší a tak. Musím mít lepší schopnosti. Jo. A doufám, že to ostatní na mě nepoznají, že jsem ve své podstatě, ve svém jádru taková a maková. Jo. Ale ta fyzická forma, ta naše fyzická část obsahuje přesně to, co v tom životě obsahovat má. Protože to je pro tu naši životní cestu to podstatné. Jo? Takže se nemůže stát, že byste nebyli dost hezký, dost chytrý, protože ta vaše životní cesta stejně povede tam, kam má. Zevnitř vytváříme ten život, jo. Emi, já ti moc děkuju za všechny diváky, za tvé inspirativní povídání. A máš na závěr nějaké tipy, nějaké povzbuzení ještě pro diváky? No, tipy určitě. Jeden z tipů je třeba jít vždycky jenom ten jeden krok. Nevíte, co máte udělat, nevíte, jak se dostat k tomu, co chcete, tak jdete jenom jeden krok a potom se ukáže ten další. Prostě spolehnout se, že ta vyšší hybná síla, že mě zaparkuje tam, kam mám. A když se v životě dostanu na špatné místo nebo tam na místo, kde už nemám být, tak ono mě to přeparkuje někam jinam. Ten osud totiž má spolupracovníky. A ty pracují tak, že třeba přijde posel a on vám řekne, tady máš příležitost, tam běž, tohle udělej, jo. Změň práci a tady já tě potřebuju, jo. A tak prostě ten osud se dělá tak, že ono nás to přeparkuje. A ta vyšší hybná síla tady v tom našem životě působí a proto se domnívám, že ani nemůže být podstatou toho našeho života ta fyzická část. Když všechno se děje vzduchem,
vůlí, když tady působí synchronicita, tak není možný, aby bylo skutečnou podstatou ta naše fyzická část. A to věděl Jung, Freud, věděl to Platon, i Aristoteles. Jo? A my pořád děláme, jako když duše není, jako že jsme fyzický člověk. A Aristoteles ten třeba říkal, že to působení, že všechno v našem životě je v pohybu. A ten pohyb vychází z nějaké vyšší hybné síly, a to proto, že všechno se děje smysluplně, v souhře. A říkal, že duchovní pohyb je vědoucí pohyb. Čili v tom našem životě je všechno dění vychází z té duše, která je spojena tedy s tím duchem. Takže vlastně jít vždycky jenom jeden krok, spolehnout se, že ta vyšší hybná síla, že mě umístí tam, kde mám být. Tak to byl jeden typ. Další typ je rozhodně neplýtvat svým časem. Neplýtvat časem proto, že nikdy nevím, kolik toho času před sebou ještě mám. Pokud se rozhoduju, jestli mám něco udělat nebo neudělat, tak bych si mohla jako připomenout, že ten můj čas má nějaký svý limity, že určitě je dobrý se na to dívat tak vlastně a zorientovat se v tom, co je správný. Zorientovat se v tom tak, že vlastně nechci plýtvat časem. To je třeba něco, co mě k tomu napadá. A samozřejmě, že i to, že člověk má být čistý s těma jako dobrýma myšlenkama, že vlastně můj záměr je konat dobrý skutky, že se chci pohybovat mezi dobrými lidmi a že vlastně nebudu vytvářet v sobě jako strach, lpění, že budu se udržovat v tom dobrém, v tom pěkném se budu udržovat. To je třeba další jako typ. Člověk si někdy myslí, že něco chce a že je to správný a že to tak má být. A vlastně se k tomu upíná a myslí si, že je třeba na to připravený. Když bych řekla konkrétně, je to třeba přestěhovat se, bydlet na venkově, bydlet ve městě naopak, tam, kde jsou lidi, mít rodinu, mít úplně jinou práci, mít úplně jiný život. Jo? A chceme něco a říkáme si, ale já to chci, já už jsem k tomu došel. Ale na duchovní, na hlubší úrovni k tomu nedošel. Protože vlastně na duchovní úrovni se k nám připojí co do toho našeho života patří. A my chceme něco hlavou. No, ale takhle to nechodí. No. A vlastně si myslím, že já jsem jednou slyšela jednoho pána, který v nějakém prostoru pro otázky říkal, takže to není z mý hlavy, říkal, a já si myslím, že každý den je ze zlata. A to se mně hrozně líbilo. Já si teda myslím, že opravdu každý den je ze zlata. Že vlastně si sami vytváříme, co do našeho života má patřit, nemá patřit a tak. Místo toho, aby jsme byli jako rádi už za to, že jsme se ten den probudili. Protože jestliže jsem se probudila do dnešního dne, tak tady mám možnost si ten den užít a mnoho věcí ve svém životě změnit, zařídit jinak a brát vlastně život jinak. A já si myslím, že tohle je to vnitřní štěstí. Že každý den je ze zlata. A že to je podstata toho vnitřního štěstí. Emi, moc děkujeme. Já tobě i všem divákům, kteří dokoukali až sem. Přeji krásný každý den, šťastný ze zlata. A přejeme vám nádherné dny, ať vás provází štěstí, láska, ať jste milováni a milujete. Krásný den. Děkuju.